Hostem Rádia Relax je brankář kladenských Rytířů Adam Brýzgala. Vítej u nás na rádiu. Děkuji za pozvání. Adame, tento týden probíhá reprezentační pauza. Prozraď nám, jaký máte vy Rytíři program. Náročný. Tím, že je volno teďka žádný zápasy, takže samozřejmě trenéři do toho šlapou a nutí nás a my sami víme, že musíme trošku zabrat, takže ty tréninky jsou hodně náročný. A nemáme se teď na co šetřit, že jo, je ten týden, takže pár dní před zápasem pak bude jako volnější tempo, ale teďka během toho týdne vyloženě, tak to budou ostrý tréninky, no. Sezona pomaličku spěje ke svému konci, čeká nás už jenom 7 zápasů, takže Rytíři budou chtít získat co nejvíc bodů, hlavně abyste se nepřetrénovali. Ale proč ty body, aby se Rytíři vyhnuli baráži? Jak to tým teďka bere, jaká je v kabině nálada? Během toho zápasového období teďka, co bylo, tak bylo to nahoru dolů, samozřejmě po vyhraném zápase. S Litvínovem nádherný zápas. No, tak po tom zápase samozřejmě ta nálada byla super, byli všichni nadšený, že jsme konečně urvali body. Potom Třinci to hodně mrzí, protože ten zápas, myslím, že jsme hráli velice slušně. Dlouho to bylo vyrovnaný, dostali jsme se i do vedení. Bohužel tam byly nějaké chybičky, takže ten Třinec na to čeká a potrestá to vždycky. Ale snažíme se držet jako hlavy vzhůru, víme furt, že jako to není ztracený. Máme furt šanci se tomu vyhnout a snažíme se to zachránit. Ty jsi ten Třinec chytal teďka v neděli a dostal si gól do šatny. Jaký to je pro brankáře? Je to nepříjemný, jaký gól je nepříjemný a spíš si myslím, že to je, spíš pro kluky si myslím, že to je horší gól do těch šaten. Je tam čas nad tím přemýšlet a během té třetiny samozřejmě na to není takový čas, takže dostane se gól, hodí se to za hlavu a je tam jenom ta myšlenka, musíme to urvat, musíme dát hnedka další gól, ale není čas to nějak dlouze rozebírat. A zatímco do těch šaten to asi zamrzí víc, právě sedí se, polemizuje se nad tím, takže je to takový trošku posazení na zadek. No. Mimochodem, ten pátek s tím Litvínovem Pleky dal z tý gól ligový základno. Mm-hmm. Koupil vám něco? Ještě ne. A bude muset něco? Nevím, jak to tam je. Tady to přímo jako v pokutovníku nemáme, tak nevím, jestli kasař něco vymyslí. Ty letos tvoříš brankářskou dvojici s Lennon Bowem. On sice odchytal o 10 zápasů víc, ale poslední dobou se střídáte pravidelně, někdy chytáš i víc zápasů v řadě. Kdo určuje, kdo zrovna půjde do brány, na čem to záleží? Tak většinou si myslím, že to určují trenéři. Nikdy se nám nestalo, že by se nás zeptali, jako kdo se cítí líp, kdo by chtěl chytat. Je to vždycky rozhodnutí trenérů. A myslím si, že to je na nějakých předchozích výkonech, na tom, jak jsme vypadali v zápasech. Myslím si, že tam hraje i nějakou roli, určitě pár kol zpátky, jaký ty zápasy byly. Vím, že za začátku já jsem dostával větší šanci na venkovní zápasy, kdy jsme to měli tak jako specializovanější malý hřiště, velký hřiště. Teďka už se to od toho mi přijde opustilo trošku víc, že tím asi, že jde víc o ty body, tak podle mě hraje teďka ten, kdo má lepší fazonu. Jak spolu s Lendenem vycházíte? Jak to mezi vámi funguje? Já myslím, že skvěle. Lenden je fakt hrozně hodný kluk a je to velký pohodář, hodně mi připomíná Cigiho. Na nic se nehraje, není to žádný soupeření o to, kdo bude chytat další zápas. Takže je to jako mezi náma hrozně klidný. Hostem Rádia Relax dnes je u nás brankář Rytířů Kladno Adam Brýzgala. Bavili jsme se hodně o Rytířích, pojďme se pobavit trošku o tobě. Ty jsi před sezónou podepsal na Spartě, ale nakonec jsi se vrátil po roce stráveném v Porubě do Kladna. Jak celá ta situace vznikla? Prvně jsem měl jít samozřejmě z Poruby na Spartu, tam jsem s nima dokončoval už jejich sezónu minulýho roku, kde oni hráli playoff, byl jsem tam jako tréninkový brankář, byl jsem tam na výpomoc, toho se uvařilo, že bych tam byl na tuhle sezónu jako dvojka, nakonec tam nastala změna, že se tam dovedl ještě Pepa Kořenář a já bych tam byl vlastně navíc, nebo byli bychom tam dva takhle golmani bokem, takže bych nedostával šance pořádně a Kladno, nevím jak přesně vznikla ta iniciativa Kladno Sparta, vím, že mezi sebou se hodně baví. A hlavně fanoušci se mezi sebou hodně baví, Kladno Sparta. Tak nevím, jak jestli se zavolali, dali si říct, že mají volného golmana a Kladno tím, že mě zná, tak hnedka projevili zájem. Sparta je velké lákadlo, na Kladně dostáváš velký prostor, jsi rád na Kladně? Jsem rád za to, jak to dopadlo, protože když jsem koukal zpětně na to, co má odchytaný třeba Kořen právě na Spartě, tak mám víc zápasů a věřím, že nebylo to přímo moje rozhodnutí, ale to, jak to dopadlo, tak líp jsem to asi ani
chtít nemohl. Pocházíš z Prahy, odchovanec Sparty, ale letos je to čtvrtá sezóna na Kladně. Já vím, že tady bydlíš, takže se považuješ částečně za místního. Jo, určitě srdce mi jako přerostlo ke Kladnu. Jak říkáš, je to čtvrtá sezóna tady, už jsem se tady něco odbil. Byl jsem rád, že se sem vracím, protože znám trenéry, znám kluky v kabině, realizační týmy, město, takže věděl jsem, do čeho jdu a bylo to velký lákadlo. Kde na Kladně rád trávíš volný čas? Tak já mám psa, takže většinu času trávím s ním a právě jsou to takové procházky okolo Kladna, nějaké pole, lesy, a když už jdeme třeba na procházku s přítelky někam, tak většinou do centra na kafe. A co máš za psa? Labradora. Jo, to je hodný pejsek. No, to by si mohl myslet, ale úplně to tak není. Takový trošku divoký ADHD. Do klubového dotazníku si uvedl, že ve volném čase rád čteš knížky, vaříš, anebo hraješ počítačové hry, když to vezmeš po pořadě. Co si v poslední době zajímavého četl? Já čtu hodně fantasy knížky, nic žádnou odbornou literaturu, takže nevím, jestli je to lákadlo pro diváky, ale... Rád utíkáš z tohoto světa? No, jo, já mám rád takový ten fantasy svět, magie a středověk, takže poslední, co jsem četl, byla Píseň krve, takový, no, magie. Ještě do toho jsem četl nějaký bajky severský, takže to bylo takový už trošku uvědomělejší, ale furt je to fantasy. A co umíš uvařit? Rád dělám stejky, ty si myslím, že umím udělat dobře, a víceméně cokoliv, no, jako rád zkouším nové věci, asijskou kuchyni rád zkouším, Mexiko, miluju sushi, takže sushi asi zvládnu, jenom je to hrozný patlání s tím, tak tomu se rád vyhýbám. Všechno možný. Takže příště se setkáme ne u nás v rádiu, ale u tebe na grilu. No, můžem. S námi dnes ve vysílání je hokejový brankář Rytířů Adam Brýzgala. Adame, hokej máš rád nejenom ty, ale i tvá přítelkyně Katka. Kdo sledoval olympiádu v Pekingu, tak ji mohl sledovat vidět v dresu ženské reprezentace. Je to tak, že hokejem žijete a bavíte se o něm doma, nebo si od něj chcete oba odpočinout a doma je hokej zakázané slovo? Je to tak půl na půl, tím, že jsme oba hokejisti, tak víme, kdy... Ještě ona je hokejistka, ne? Tak, hokejistka, ano. Ale víme oba dva, kdy je fajn o tom mluvit, kdy naopak to radši vynechat to téma, a není to zakázané slovo, ale není to asi jediná věc, kterou doma řešíme. Vy jste se potkali nějak u hokeje? Ne, ale máme přes společní přátelé, kteří hrajou hokej. Trénujete někdy spolu, střílí třeba na tebe doma v ložnici tenisákem? To ne, to vážíme se našich hokem, takže to neděláme, ale v létě si třeba spolu jdeme zacvičit, zaběhat, když je to volno, tak... Tam určitě nějaký tréninky jako máme společný. Je ti 24, spoustu toho máš v hokejové kariéře před sebou. Máš nějaký sen, který bys si třeba do budoucna chtěl splnit? No, já se vždycky snažím brát po pořadě ty sny a vždycky mířit na to, co mám teď nejblíž, takže udržet se v extralize, zahrát si jako jednička v extralize a vyhrát extraligu. To by byl velký sen pro mě. Klidně do 50 by si hrál, okej. Okay. Jsou takový a pokud mi bude sloužit zdraví, tak rád. Navenek působíš jako velký kliděs, je něco, co Adama Brýzgalu dokáže opravdu naštvat? Nebo při hře, při hokeji, co třeba nemáš rád? Při hokeji, no, tam málo kdy mě něco vytočí. Ani ti pruhovaní hráči? Ty občas, ale na ty si to nemůžu dovolit nic říct, a občas samozřejmě protihráči, když do mě zajíždí, ale já musím zůstat klidný jako v té bráně, takže snažím se to nějak izolovat tohle. A v běžném životě? No, tak asi nejvíc můj pes právě, no, který se říkal, jak je hodný, ale dokáže mě vytočit asi nejvíc, co jsem kdy zažil. Jak se jmenuje? Loki. Loki, zdravíme Lokiho. Takže my tobě, Lokimu i celé tvojí rodině s našimi posluchači přejeme, aby těch věcí, které by tě mohly naštvat, bylo co nejméně. Hlavně, ať s úsměvem na tváři budeš i na konci sezóny. Děkujeme za návštěvu a hlavně ti přeju hodně zdraví, to je důležitý hokej. Děkuji.